Ahoj, já jsem Cloud a vítám tě u mého druhého videa. Toto video jsou aktulky a tyto aktulky nám přinesly nové zbarvení různých plemen koní. Přesně myslím, že nová plemena koní to nejsou, ale nová zbarvení. A dále také trošku přeměny šampionátu a nové story questy, které bohužel já udělat nemůžu z důvodu toho, že Star Stable nehraju poměrně tak dlouho na to, tím pádem nemám a Star Raidera tím taky nemám úplně dlouho, tím pádem nemám splněné všechny story questy, které bych měla mít splněné, abych mohla splnit tenhle story quest. Snad to chápete. A my se jdeme vrhnout na to nové zbarvení těch koní. O, tady tento finík, krásný. Takže jdeme se na něj podívat. Jo, je docela hezký. Akorát mně se finí líbí, jo, ale tady to... Čekaj, kde je to zbarvení? Jo, tady. Akorát tady to zbarvení není úplně to moje. Nejlepší, co jakoby já mám ráda. Já úplně přitom se nemám ráda více barevné než dvojbarevné koně. Snad to chápete. No ale, takže se jdeme podívat na jeho chody, protože mě to zajímá, ještě jsem se úplně nekoukala. Jo, chody má takové, já nevím, řekla bych, že drezurní, nebo parkourové. Teďka úplně nevím. Ale jo, tady se přesouvaly dva koně. Teď se podívám, jaký. Jo, takže Morgan se přesunul na Market a Arab tak se přesunul na Paddock Island. Island nebo Island, teďka úplně nevím. A my se pro další zbarvení koníka přesuneme do Silverglade Manor. Tak, a je to nové zbarvení belgického teplokrevníka. A já jsem ho už viděla u Bětky na videu. Bětčen kanál máte dole v popisku. A prostě zamilovala jsem se. Fakt tady toho bych já bych ho hnedka kupovala, kdybych měla Star Coins. Což já jich mám teďka 30. Protože jsem je utratila za jednu koníka. No, takže hříva. Jo, tady hříva. Tyto bobísky. Hezký, no. Jak jsem se rozhodla, že budu si sbírat šedé koně. Jako budu sbíratelka jenom pouze šedých koní. Takže se můžete těšit na nakupovačku. Velkou. A pro další dva koníky se musíme přesunout na starší ranč. Je tady teda docela dost lidí. A myslím, že by to... Můj počítač to moc nezvládá. Jo. Nové zbarvení. Myslím, že American Paint Horse. Paint Horse. A to je, myslím, že toto. Já fakt jakoby teďka úplně nevím. Takže toto zbarvení. A pak pravděpodobně toto. Já fakt vám říkám, že já absolutně nevím. Tak jen, abyste neměli pak nějaké komentáře k tomu. Jo, to je nějaký sraz s klubem někdo má. A pak tady Teenage Walkers. Tak nové zbarvení je toto. A dále tady to. Popravdě říct, můj názor na Teenage Walker, tak je příšerný. Jo, jsou hezcí, ok, vzhledově, ale ty jejich kroky, co to jakoby, nechápu, jo, nechápu. Opravdu nechápu. Možná si pravděpodobně
tady toho koníka někdy koupím, protože já miluju grošáky. Ale ty jejich chody, fakt jako nic. A jinak dále, jak jste si mohli všimnout, pokud jste dneska byli už na Star Stable a jeli jste nějaký šampionát a koukali se do high score a pak na ty šampionáty, tak jste si mohli všimnout, že jich je tady o něco míň. Dříve byly od 6 a byly někdy až do 11 večer. A teď to je od 9 hodin večer a o víkendu je to od 8 do 10 hodin večer. A taky přejmenovali pony šampionát. Dříve tam bylo jenom napsané prostě pony, jednoduše. A teď je tam Silver Song pony. Jen abyste se nějak nezmátli. A taky samozřejmě při jak každých normálních šampionátech, já už fakt nemám zase mluvit. A v tulkách, tak jsou zase nějaké problémy. Super, já jsem inteligent. Problémy, a to s tím, že v 11 hodin, tak tady byly Jorvik Stables, jako tady jsou napsané Jorvik Stables, ale byla Fort Pinta, kde jsem se potkala s pacinkou. Takže paci, pokud se na tohle koukáš, tak prostě bylo mi ctí. I když mě naspět nepozdravila, ale tak nevadí. Ale pravděpodobně se na tohle nikdy nebudeš koukat, protože prostě já teda mám 3 odběratele zatím. Je, Annie! Myslím, že to je ona. Měla být dřív u nás v klubu, tak ji pozdravíme. Poví. Je, Bětka se připojila. Dobře. Tak jo. Jak, tohle by pro dnešní video bylo všechno. Doufám, jako fakt děkuji. Doufám, že se vám jakoby vezměte na vědomí, sakry, že já tady natáčím. Halo? Dobře, takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a zatím ahoj!
Jo.
Jo. Thank you.
Toto video jsou aktulky a tyto aktulky nám přinesly nové zbarvení různých plemen koní. Přesně myslím, že nová plemena koní to nejsou, ale nová zbarvení. A dále také trošku přeměny šampionátu a nové story questy, které bohužel já udělat nemůžu z důvodu toho, že Star Stable nehraju poměrně tak dlouho na to, tím pádem nemám a Star Raidera tím taky nemám úplně dlouho, tím pádem nemám splněné všechny story questy, které bych měla mít splněné, abych mohla splnit tenhle story quest. Snad to chápete. A my se jdeme vrhnout na to nové zbarvení těch koní. Aktuálně se nacházíme ve Fairgrove, protože zde to je taky. Myslím, že Finhorse. Ano, myslím, že... Jo, tady tento finík, krásný. Takže jdeme se na něj podívat. Jo, je docela hezký. Akorát mně se finí líbí, jo, ale tady to... Čekaj, kde je to zbarvení? Jo, tady. Akorát tady to zbarvení není úplně to moje. Nejlepší, co jakoby já mám ráda. Já úplně, přiznám se, nemám ráda více barevné než dvojbarevné koně. Snad to chápete. No, ale, takže se jdeme podívat na jeho chody, protože mě to zajímá, ještě jsem se úplně nekoukala. Jo, chody má takové, já nevím, řekla bych, že drezurní, nebo parkourové. Teďka úplně nevím, ale jo, tady se přesouvaly dva koně. Teď se podívám, jaký. Jo, takže Morgan se přesunul na Market a Arab tak se přesunul na Paddock Island. Island nebo Island, teďka úplně nevím. A my se pro další zbarvení koníka přesuneme do Silverglade Manor. Tak, a je to nové zbarvení belgického teplokrevníka. A já jsem ho už viděla u Bětky na videu. Bětčen kanál máte dole v popisku. A prostě zamilovala jsem se. Fakt tady toho bych já bych ho hnedka kupovala, kdybych měla Star Coins. Což já jich mám teďka 30. Protože jsem je utratila za rukpeníka. No, takže hříva. Jo, tady hříva. Tyto bobísky. Hezký, no. Jak jsem se rozhodla, že budu si sbírat šedé koně. Jako budu sbíratelka jenom pouze šedých koní. Takže se můžete těšit na nakupovačku velkou. A pro dalšího koní, pro další dva koníky se musíme přesunout na starší ranč. Je tady teda docela dost lidí. A myslím, že by to... Můj počítač to moc nezvládá. Jo. Nové zbarvení. Myslím, že... American Paint Horse. Paint Horse. A to je, myslím, že toto. Já fakt jakoby... Teďka úplně nevím. Takže toto zbarvení. A pak pravděpodobně toto. Já fakt vám říkám, že já absolutně nevím. Tak jen, abyste neměli pak nějaké komentáře k tomu. Jo, to je nějaký sraz s klubem někdo má. A pak tady Teenage Walkers. Tak nové zbarvení je toto. A dále tady to. Popravdě říct, můj názor na Teenage Walker, tak je příšerný. Jo, jsou hezcí, ok, vzhledově, ale ty jejich kroky, co to jakoby, nechápu.
Jo, nechápu. Opravdu nechápu. Možná si pravděpodobně tady toho koníka nikdy koupím, protože já miluju grošáky. Ale ty jejich chody... Fakt jako nic. A jinak dále, jak jste si mohli všimnout, pokud jste dneska byli už na Star Stable a jeli jste nějaký šampionát a koukali se do Highscore a pak na ty šampionáty, tak jste si mohli všimnout, že jich je tady o něco míň. Dříve byly od 6 a byly někdy až do 11 večer. A teď to je od 9 hodin večer a o víkendu je to od 8 do 10 hodin večer. A taky přejmenovali Pony šampionát. Dříve tam bylo jenom napsané prostě Pony, jednoduše. A teď je tam Silver Song Pony. Jen abyste se nějak nezmátli. A taky samozřejmě při jak každých normálních šampionátech, já už fakt neumím zase mluvit, a tulkách, tak jsou zase nějaké problémy. Super, já jsem fakt, jsem inteligent. Problémy, a to s tím, že vydást hodin, tak tady byly Jorvik Stables, jako tady jsou napsané Jorvik Stables, ale byla Fort Pinta, kde jsem se potkala s pacinkou. Takže pací, pokud se na tohle koukáš, tak prostě bylo mi ctí. I když mě naspět nepozdravila, ale tak nevadí. Ale pravděpodobně se na tohle nikdy nebudeš koukat, protože prostě já teda mám 3 odběratele zatím. Je, Ani! Myslím, že to je ona. Měla být dřív u nás v klubu, tak ji pozdravíme. Poví. Je, Bytka se připojila. Dobře. Tak jo. Jak, tohle by pro dnešní video bylo všechno. Doufám... Jako fakt děkuji. Doufám, že se vám... Jakoby vezměte na vědomí, sakry, že já tady natáčím. Halo? Dobře, takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a zatím ahoj!